Čau lidi, já vás vítám u svého nového videa na novém kanále. A o co v tomhle videu půjde? No, narvu si 60 vykaček do huby a pokusím se nepozvracet. No, radši to budu zkoušet po 10, aby to jako se tam vešlo. Takže, abych jako nekecal. Tady jako, no, prdel. Jedno. To bylo dostat. Udělám. Já ho budu. Další. To byla jako sperma. Mám pivo. Poda. Koko zablalu. Takže lidi, skončil jsem s 20 žvejkačkama, 30. Ještě k tomu jsou to mint. Takže nic pěknýho. No doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ne, tak si naserte, pokud jo, tak like. A prosím, nějaký ten odběr na ten nový kanál. Nebudu naštvaný, víš, jako nebude tolik jako na tom starém. A čau.